Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u pokračování Let's Play kariéry jezdce F1 22. Čtvrtá sezóna a čeká nás velká cena Portugalska. Závěr sezóny je skoro tady a velká cena Portugalska, kterou jste odhlasovali, je zpět v kalendáři a to tedy nyní na samotném konci téměř. A mám z toho docela obavy, abych nekecal, mám z toho obavy. Už dlouho jsem Portimão nejel Algarve a je to dost náročná trať, takže jsem zvědav, nevím, co od toho úplně čekat. Takže velká neznámá takhle na samotný závěr sezóny a snad se s tím popereme a poradíme si s tím co nejlépe. Všechny vás tady vítám, zdravím, díky vám předem za pozornost, hoďte palec nahoru, pokud se vám video bude líbit, díky každému za podporu, za přízeň, za komentáře, za odběry, za členství, však víte, moc si toho vážím. Díky moc a vletíme na to, dámy a pánové. Máme tady nejprve nějaký event, nějakou událost, tak se pojďme podívat, co se tady děje. Objev se v reklamě nebo se soustředí na práci. Nějaký výrobce nápojů požádal, jestli chci být tváří jejich nové marketingové kampaně. A jakoby bylo by to sice jako super takhle pro jako... Jaký je ten vhodný, to vhodné slovo, které hledám, exposure, anglicky, ale samozřejmě, že to asi rozptýlí, sebere to nějakou čas, koncentraci a tak dále. A máme tady, to je zajímavé, teďka v poslední době jsme měli často nějaké události, kdy nevíme, co to způsobí a musíme se rozhodnout a časem se zjistí, co to teda způsobilo. Tady už rovnou vidíme, že když budu souhlasit, jezdecká sláva se zvedne, odebere nám to vývojové body a nebo opačně, nebudeme souhlasit, přijde nám to vývojové body. Tak asi jako teďka boj o mistrovství světa vrcholí a my se rozpilovat nějakou reklamní kampaní. Prdlajs. Tady máme šampionát. 250 bodů Norris, 213 Nolda, třetí Bottas, čtvrtý Ocon. Potom Perez, Russell, Ricardo ve třech bodech všichni. Hamilton s Verstappenem také je dělí bodík. A jsou kousek za nimi. Tady vidíte zbytek tabulky jezdců. Na poháru konstruktérů 21 bodů dělí nás a McLaren. Red Bull s Mercedesem mají schodně 311 bodů. Pátá je Audi, na šestá Ferrari. Potom BMW, Alfa Tauri, Haas a Aston Martin poslední. No a máme tu pěknou 9% slevu na velký upgrade, co se aerodynamiky týče, tak ho tam foukneme. No a pojďme se posunout, jeden upgrade bychom měli mít hotový těsně před odjezdem a neklaplo to bohužel a nebudeme mít asi ani na to znovu dodělání. Tak jsem si odechl, říkal jsem si, tohle samo o sobě bude velice náročné a ještě kdyby do toho pršelo, tak to bude pruser, ale vypadá to, že se to obejde bez deště, bude tady krásně celý závodní víkend. Můžeme si to pro jistotu potvrdit ještě zde, no v kvalifikaci tam to trošku bude nahnuté, ale pršet nám nebude. Tak dámy a pánové, tréninky jsou za námi, je tady kvalifikace a vítám vás na horské dráze, protože tak nějak bychom mohli tu trať pojmenovat. Je šílená, unikátní, zajímavá, zábavná, ale velice náročná. Uvidíme, jak to bude vypadat. Silně opět vypadaly ty oranžové potvory, ale to není žádné překvapení. Tak pojďme na to, dámy a pánové, Q1 startuje. Tak, první část kvalifikace je za námi a není to oranžová potvora, která by byla na první pozici. Norris třetí, Ricardo až 12. Perez je na tom nejlépe, ale je to Q1, tady se to ještě nedá úplně brát. Končí nám Aston Martin, Alfa Tauri a Nicolas Latifi. Teď uvidíme, Albon čtvrtý, uvidíme co Q2.
Tak pojďme, pojďme, poslední dlouhá tahle zatáčka, budeme vyjít do cíle. První pokus nebyl nejlepší. Tohle je třeba zlepšit. Tohle bylo solidní, tohle bylo solidní. Bude to zlepšení, kam se posuneme? Na pátou příčku. Tam je to těsné. Je to tam, máme postup, páté, šesté místo, podívejte se, jak vyrovnané to tam je, nakonec Verstappen se vyšvihl kupředu. Norris byl celou dobu první, nakonec Verstappen. Až po osmé místo rozdíl necelých 0,3. Postupuje také Albon, Daniel až desátý, ale je v Q3. V Q3 ale není Hamilton, Joe Bottas, Schumacher a Magnussen. Tak teď uvidíme, co rozhodující část kvalifikace. Tak to je, dámy a pánové, naprosto šílený čas, který tam vyšvihl Norris a spolu s ním také na těsto Verstappen. Pro mě je to zatím poslední příčka, ale zahřívám se. Tohle už je o dost lepší pokus. Norris stále první. Ještě DRS-ko na závěr a postup na třetí příčku. No a třetí místo to také zůstalo. Norris na pole position. Já jsem tušil, že prostě oni to tam stejně nakonec zrubnou. Ale bylo to mega těsné. 7000 sekundy rozhodlo o pole position. Norris se před Verstappenem, Perez taky vysoko. Oba Red Bulli tady v Portugalsku docela sviští. A Piastri sedmý porazil svého týmového kolegu. Leclerc desátý, Ricardo devátý za Okonem. Třetí, šesté místo pro nás, takže já myslím, že dobrý úvod, ale v závodě se bude rozhodovat. Pojďme na to. No a dámy a pánové, ještě než se vrhneme do samotného závodu, tak je tady jedna opět důležitá věc, na kterou bych málem zapomněl, se blížíme ke konci sezóny a je potřeba se rozhodnout, jaké tratě budou v nadcházející sezóně. Tak jako před touto sezónou i nyní budete mít možnost hlasovat, protože ve hře tím, že Codemasters postupně přidali do hry více tratí, je možnost na začátku sezóny navolit, které tratě mají tvořit ten plný kalendář. A před touto sezónou jste hlasovali a z kalendáře vypadlo Miami a vypadlo Monaco a nahradila je Čína a Portugalsko. Takže opět můžete hlasovat, dole pod videem bude odkaz na anketu, kde můžete hlasovat, pokud se nic nezmění do té doby, než ji udělám, tak byste měli hlasovat pro tratě, které nechcete v té příští sezóně mít, protože já mám pocit, že minule jsem to udělal opačně a to bylo takové zbytečně zdlouhavé, kdy jste museli naopak zaklikat tratě, které chcete všechny a tak nějak z toho potom zešlo. Ty tratě, které měly jakoby se tam nedostali, měly nejméně hlasů, tak ty byly vyřazeny. Tak teďka to udělám asi rychlejším způsobem a vyloženě zakliknete ty tratě, které nechcete, čili měly by to být dvě tratě, myslím, které zůstanou navíc a nevejdou se do toho kalendáře. Tak hlasujte, díky každému a můžete se podílet na tom, jak bude vypadat kalendář pro příští sezonu. Díky vám všem a teď už pojďme na závod. Welcome along then to Portimão, one of the busiest towns in the Algarve and a breathtaking destination that brings tourists from all around the world to the shores of southern Portugal. Today it's the backdrop for the latest round of the Formula One World Championship, and with a circuit this wide, we could be in for a lot of exciting wheel-to-wheel action today. So Portimão features 15 turns over the course of its 2.9 mile length. 9 are right-handers, 6 are to the left. This is a track with a lot of uphill action, which only accentuates the importance of getting those exits right, especially at turn 4, where a good line can present opportunities to pass on the way into turn 5. Za malou chvíli budeme startovat a v jakémže pořadí budeme startovat. Budou tady opět penalizace. Norris, Molda první řada, někdo chybí. Verstappen přece chybí. Verstappen chybí. Perez třetí, Russell čtvrtý, Ocon pátý, Piastri na šesté příčce. Penalizovaných bude více, protože Leclerc získal dvě pozice. Daniel jedním z nich. Ty by neměl penalizaci v minulém nebo před minulém závodě? Hamilton taky ne? Co dělají? Tolik penalizací tady v závěru sezóny.
Nám by to snad mělo vyjít. Už jsme penalizace absolvovali a další už snad nebude do konce sezóny. No a Verstappen z poslední řady, no tak jsem zvědav, co předvede. Každopádně na špici zatím o soupeře méně. Ha, v první řadě Norris Molda. Jedni z kandidátů na mistrovský titul. Momentálně na první, druhé pozici, Norris ale stále má náskok. Uvidíme, co strategie. Půjde tady zase McLaren do té jejich červeno-žluté strategie. Žluto-červené Russell taky. V závodě dokáže mít velice dobré tempo. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá. A vypadá to, že ať podle předpokladu, předpovědi, tak i podle dat z tréninku to vypadá na jednu zastávkovou strategii s použitím těch měkčích sad. Otázka, v jakém pořadí do toho jít. A Asi červená žlutá, ať máme tempo v úvodu a nestratíme nějak kontakt s nějakým třeba rychlým jezdcem. Takže zkusíme takto. No a uvidíme. Dámy a pánové, snad jsem na nic nezapomněl, vše je připraveno a vyrážíme do boje. Tak co ostatní? Překvapí někdo něčím? Je tady mnohem více červených pneumatik, než poslední dobou bylo. Je to tak skoro půl na půl, ani jeden jezdec nemá bílou. Zvládnou to tady všichni takto? Vypadá to, že by mohli. Norris taky tady softy. Norris ale bývá, když má v prvním stintu červené, nebývá moc rychlý. On vždycky brutálně zrychlí, vždycky v druhém stintu na žlutý. Na softech se většinou spíše protrápí. Tak uvidíme, jestli tomu tak bude i nyní. Russell Ocon softy, Perez mediumka. Červená světla se rozsvěcují, dámy a pánové, vše je připraveno na start velké ceny Portugalska, je to tady! Světla zasla a velká cena je v plném proudu. Raketově odstartoval George Russell se svým Mercedesem, který se tam žene kupředu a získal tam několik pozic. Teď se tady musíme poskládat těch úvodních zatáček. Tam byla chyba. Souboj Pereze s Russellem. Tady ta nepříjemná zatáčka, tady totální pluser, tam byl Mercedes po tom souboji mimo, málem se tam roztočil, málem jsem do něj napadl, musel jsem se mu vyhnout. Ocon se dostal na třetí pozici, Norris ty uhájil první místo a tady je Ocon dlouhý trošku. Tady opět ta horská dráha, teď se tady blížíme k zatáčce, kterou nesnáším, celá tahle pravá sekce. Doslepa, naslepo, Magnussen opět, ne, to je Schumacher, který je tam vysoko se svým hlasem. Asi teďka poslední dobou docela mají tempo. A tady, poslední. Předposlední, ta pravá sekce, trošku mi to tam smíklo. Dlouhá tanská tahlá zatáčka, tam to přetížení na ty jezdce, na ty jejich krky musí být šílené a tady s baterií dlouho dopředu aktivovanou a s pomocí slipstreamu snad dáme Piastriho. Nedáme prozatím. Bacha. Za námi jsou boje Mercedesu s Schumacherem. A Schumacher je šestý. Tyvo, já jsem nepodřadil. Až na dvojku. Hloupá chyba. Buď jsem nepodřadil, nebo mi pádlo nezareagovalo, ale každopádně jsem byl na trojce a tam jsem byl dlouhý. Máme za sebou prvních pár kilometrů tohoto závodu na velice náročné trati. Naštěstí nám nebude pršet snad.
pátá příčka, Norris bohužel zatím první. Dělá všechno pro to, aby ten titul získal, zvlášť po tom vypadnutí v minulém závodě. Přebírá také nejrychlejší kolo, no většinou jsme byli zvyklí, že na těch softech mu to moc nešlo. Teďka získal už docela velký náskok. A nedostanu se tady přes Piastriho. On má žluté pneumatiky. Ty vole, a nemůžu se přes něj dostat. Smyk! Tohle je pekelná zatáčka, ta do toho kopce, ta levá. Tady už máme tady DRS. A naopak Schumacher bude útočit na mou pozici. Vedoucí jezdci pomalu odjíždějí. Vzdalují se nám. Norris už si vybudoval 5 vteřinový náskok, jestli vidím dobře. A tam se to... Tam to kolísá podle toho, kde jsme na trati. Teďka už s DRSkem by to snad na Piastriho mělo klapnout. Audi by to teď chtělo mít asi opačně, protože by potřebovali, aby Bota se měli výše než Piastriho. Ale Bottas nezvládl kvalifikaci. Už teď trošku dříve v té zatáčce risknu baterii. Ať mám co nejvyšší rychlost a teď už se to podaří, probojoval jsem se na 4. příčku. Další v pořadí přede mnou je můj týmový parťák Esteban Ocon, kterému mám co vracet po minulém závodě, kdy mě vystřelil z boje o bednu. Už? To je trošku brzo, ne? Co to meleš? Ty vole, co to, cože? Já mám 56%. Po 5 kolech? Aj. Tak tady budeme muset nějak za chodu vyřešit strategii. Tohle je na 2 zástavkovou. Kdy máme do těch boxů podle plánu? V 11. kole, tak to asi nevydržím do 11. kola. A tady by mi nemuseli stačit ani bílé pneumatiky. Ty vole, tak to je totální hardcore, to bude na 2 zástavkovou. Asi žlutá. Ty vole. A nebo zkusit bílou a pak stejně budu muset do boxu ještě. Tak teď jsem trošku v háji. Otázka, jak na tom budou soupeři s opotřebením pneumatik. No ale já už budu brzy muset zajet do boxu a nazujeme žluté pneumatiky. Ty vole, mám obrovský problém. Míříme do boxu. Pozor. Bacha. No tak to jsem zvědav. To jsem zvědav, co ostatní. Tak tady to opotřebení v Portugalsku docela brutální. Pojďme. Vyjedu z boxu. Vzadu. Pochopitelně. A uvidíme, co ty žluté, jak to půjde na těch žlutých. Dalo se to čekat, že to opotřebení tady bude trošku vyšší, ale teda podle data všeho to mělo být v pohodě a v závodě je to mnohem horší, jak klouže to jako prase na těch studených. Tak tohle by mohlo výrazně zamíchat kartama, pokud všichni pojedou na jednu zastávkovou strategii. Posvíští na těch pneumatikách v pohodě. 7. kolo z 33. 18. příčka. Tlačím, co můžu. Fialový první sektor na těch čerstvých pneumatikách. Fialový druhý sektor.
Stále sleduju, jestli už někdo zamíří do boxu, ale vypadá to, že všichni pojedou asi podle plánu. Já bych v 11. kole měl ty pneumatiky prasklé. Když v 5. kole jsem měl už přes 60 nebo kolik. A to jsou tady ještě tlaky nastavené tak, aby právě jakoby trošku bránili tomu přehřívání a opotřebování pneumatik. Přebírám nejrychlejší kolo. Stále 18. příčka, stále nikdo v boxech nebyl. Mimochodem, 6%. 6%. Zatím. A Latifi v boxech, když máme hlačeno, že jezdec Alpinu je v boxech. Tak první vlaštovka. Já tady někoho dojíždím. Počkat, že už by byl někdo v boxech. Rasto. Vypadá to, že asi jo, Raso na červených. Raso byl nahoře, ne? Přece někde. A šel z červených na červené další. No, tak uvidíme, uvidíme. Možná tady i ostatní pojedou na dvou zástavkovou strategii. A mohlo by to být dobrý. Teď tam spolu bojuje. Ne. Tak to byla... To byl dobrý optický klam. Mně se zdálo, že jsem viděl vedle sebe Ferrari a Russella. Ale to se mi zdálo. Norris na čele a teďka uvidíme druhou várku pitstopu. Ano, jsou tam další jezdci v boxech. Ale to už jsou tak ty skoro plánované, no. Tak uvidíme, doslávám se postupně kopředu. Ždí mu to, co to jde. Ale ještě mě čeká jeden pitstop, tady by mě asi zachránil safety car nějaký potom. A buď dříve a bílé, anebo později a žluté. Na těch žlutých to jede pěkně, jede se mi s tím snad lépe než na těch červených. A dojíždím i Russella, který má červené, otázka jestli zničené, nebo čerstvé. Schwartzman a Zhou také byli v boxech. Teď jsem 13. No myslím, že zápory s pneumatikama nás tady bude asi více. 12% teď. Máme to... Nemáme to vlastně nastavené na další pitstop, takže se musím rozhodnout podle stavu. A uvidíme. Ten Mercedes je mega pomalý, mi přijde. Je úplně v háji. Musí být nějaké poškození, míří do boxu. Takže ten to tlačil na těch červených, tyhle ty musí mít snad 90% poškození nebo kolik. Opotřebení teda. 11. místo. Esteban is in the pits. Esteban v boxech, Esteban v boxech. Drobný smíček a uvidíme. Tohle je jezdec, kde už nás zajímá, jak vyjedu. Už vyráží kupředu od svých mechaniků, dostávám se i přes Mercedes a tady vyjede teďka Ocon a jsem před ním. Ale je tady šance, že pojedu až do cíle teď. Bez dalšího pitstopu. To by byl potom průser. Posunul jsem se na 8. příčku. Norris stále na červený. První. Pohoda, Jazz. No a už je to tady, už je to tady. Norris teda konečně ve 13. kole zajede ke svým mechanikům přes z těch červených pneumatik. Jak to dokázal, mi není jasné. Ale dlouhodobě dokazuje, že s těma pneumatikama dokáže zacházet. No a je aktuálně na 5. pozici, pro mě místo 8. Přede mnou je Stroll, který podle mě startoval na žlutý. Takže ho pitstop ještě taky čeká, no. Tady
Tady asi to chtělo strategii žlutá bílá. Ale když je podle předpokladu i podle DATS tréninku mi to ukazovalo, že v pohodě tedy červená žlutá, tak jsem do toho šel. Nevyšlo to asi, teda zatím. Jsme na 20%. To do cíle asi nedokroutím na tom. Teď tu mám Strola. Ten už bude trpět. To by snad neměl být problém se přes něj dostat. Bez toho aniž by mě nějak brutálně zdržel. Pojďme to zkusit co nejdřív. Baterie. No tady už jsme... Ty vole! Už brzdí opatrněji na těch zničených pneumatikách. To už si počkáme na tu rovinku. Ty vole. Když mě to zbrzdíš, to tak se tak tě... Sejmu. Pojďme na to. A jsem před ním. Další v pořadí je... Verstappen. No už ho vidím před sebou. Přemýšlím, jestli tam jsou pořád ještě někteří, kteří startovali na žlutých a nebyli v boxe. Perez první, Albon druhý, Piastri třetí, takže jsou tam určitě tak tací. Tak opět další várka pitů. Je to rozprostřené. Skoro v každém kole někdo po skupinkách míří do boxu. Tentokrát je to Piastri s Albonem. Teď jsem pátý tedy. A pro ně to je pravděpodobně finální zastávka. A pozor, už tu vidíme i některé jezdce na bílých. No, to je zajímavé, to je zajímavé. Leclerc zaplul do boxu. Třetí příčka. Teďka mi tam prosím foukněte nějaký safety kárek. Já si přezuju na čerstvou sadu a dobrý. Perez první. A Norris už pravděpodobně pojede až do cíle. Tak, poslední pán na holení nejspíš. Ještě Perez v boxech. A ten to asi stihne přede mnou. Tady ho někde budeme mít. Vyjíždí právě teď z boxu. A jsem na druhém místě. No, na otázka, co ostatní. 18. kolo z 33. Ty vole, že bych to nějak dokulhal na těchto pneumatikách. Ty žluté se nedrtí tak strašně, jak ty červené. Tyhle relativně podle předpokladů plus minus. Už jsem na nich kolik? Snad už přes 10 kol, ne? A jsme na 30%. To ale podle mě není dost do cíle. Prostě stejně budu muset do těch boxů zajet, podle mě. Ale můžu zatím ještě vyčkávat. Tempo je stále ještě v pohodě. A ani jsem to nedořekl, posral jsem tuhle zatáčku. Můžu vyčkávat, dokud to tempo nebude špatné. A čekat třeba na případný safety car, kdyby náhodou se stalo, že by vyjel. Boxek Bottas. Nevím, jestli poprvé nebo po druhé. Ano, snažím se, kámo. Tak dámy a pánové, já myslím, že v příštím kole pojedu do boxu. Ukazuje mi to pit rejoin kolem 7. místa. To by nebylo špatné a pořád bychom měli ještě dost času zužitkovat ty čerstvé pneumatiky. Když byly čerstvé, tak jsem svištěl dost rychle. A teď by to tak bylo akorát asi na pit stop. Už to začíná trošku klouzat, začínám trošku ztrácet. A máme tu zároveň žluté vlaky, to by mohl být nějaký safety káreček, pojďme! Něco se děje. Valtteri Bottas skončí a... A nic se neděje. Ani virtuální safety car, ani normální safety car, já už si ani nepamatuju.
Kdy jsme snad naposledy měli safety car nebo virtuální safety car? Tak teď by to bodlo. Možná ještě to přijde, ale už asi ne. Pojďme nahlásit pit stop. Bude to čerstvá sada žlutých. Tady někde je Valtteri. Ty poslední závody pro něj nejsou moc dobré. Opět to bude lepší výsledek pro jeho týmového kolegu, když teďka to jsou technické problémy. A jdeme na to, budeme v boxech. A to bylo natěsno. To bude asi penalizace. Bohužel teď nám to hra neukáže, to ukáže až po vyjetí z boxu. Viděl jsem tam osmičku, že to bylo nějakých 80, ale stihl jsem to nebo ne? Že by? Oh, tady za mnou dva jezdci, ty vole smyk! Studené pneumatiky, opatrně teďka zvlášť tady do toho kopce, když tady ještě se dere někdo. Ještě mám ale DRS-ko. Mám ho. Lepší přilná voz na čerstvých pneumatikách. A jsem před Hamiltonem. Na osmém místě. Ty vole. Ten to tam poslal. Na zničených pneumatikách z takové dálky. Brzdí mě teď potvora jedna. Teď mě tady zavřel. Dobře, tak. Kdo chce kam pomoct, mu tam. Jdeš na to takhle, tak já půjdu taky. I když tady ho asi sfouknu. Bez nějakého souboje na té rovince. Ale ztratil jsem moře času díky Hamiltonovi zatracenému. Osmá příčka. A stále možná ještě někdo pojede. Na druhou zastávku. Já potřebuji využít těch čerstvých pneumatik. A ne se tady řezat s někým. Ale každopádně jsem o dost výše, než jsem si myslel. Takže to není tak zlé, já jsem myslel, že to ani možná třeba nebude na body, když všichni pojedou na jednu zastávku a nebudou mít problémy s pneumatikama. Nejrychlejší sektor. Co nevidět, budu o Verstappena a potom začne ta stíhací jízda, protože tam je potom nějakých 90 vteřin děura. A pak tam už je vláček a nějaká skupinka, kde by se dalo vybojovat několik pozic cenných. Co je ale špatné je, že Norris je stále na trati a stále na první pozici. Fialový sektor opět. Krásně to teď jede. Krásně to drží Verstappen ještě k tomu na bílý. Ale bude pohodka. Materie. O, tady mega lepší přilnavost na těch žlutých. A pápa. Přebíráme rychlejší kolo. A postupujeme na sedmou příčku. No a teďka nastává ten klíčový moment. Pokud mě tady ještě nebude Verstappen otravovat. Devět vteřin. A máme 24. kolo z 33. Času ještě dost, relativně. Dámy a pánové, o dvě vteřiny. Rychlejší čas, než Albon přede mnou, který tam bojuje s Piastrym. V tomto kole 1.60. Oni mají ještě k tomu hardy staré. Smith, bacha na ty obrubníky. A stahuju. Ještě když spolu bojují, mělo by to vyjít rychleji. Ale žádná chyba nesmí nastat.
Utlačím. 5 sekund, jestli jsem slyšel dobře, teď rozestup. 26. kolo. Jsou na rovince, někde přede mnou. A je tam Albon, je tam Piastri, je tam Leclerc. Ty vole, ještě mám ale co dělat. A to jsme ve 27. kole. A jak to teď vypadalo? O sekundu 4 desetiny jsem měl rychlejší čas v tomto kole. Pojďme, pojďme. Žímaj baterii, co to jde? Už je vidím před sebou. To je vždycky ještě o trochu lepší motivace a žene vás to kupředu a jedete ještě lépe, když vidíte před sebou ty jezdce, které stahujete a vidíte znatelně, že se blíží. Do konce závodu bych je měl stihnout dohnat. Norris s pohodlným 20-vteřinovým náskokem na čele před Perezem. No, jestli už by to to už možná může být mistrovský titul pro Norrise dneska, protože už nám vlastně zbývají potom jenom dva závody. No, uvidíme. Pomalu mi ale dochází baterie, jak ji ždímám co nejvíc. Ale důležité je dostihnout. Jakmile je dostihnu, tak už budu mít jednak DRS-ko a budu mít velkou výhodu pneumatik. Takže klidně to teď můžu vyšťavit tu baterii, jen abych je dohnal. Škoda, že jim Leclerc poodjel z toho souboje. To už by se nemuselo podařit, i když i on se samozřejmě blíží. Pojďme, pojďme, už je skoro. Můžu vzít do hrsti, jak jsou blízko. To už bude asi na DRS-ko, to už bude asi na DRS-ko, dámy a pánové, máme, konečně jsem je dohnal. 29. kolo. A teď pojďte, chalani. Baterka. Lepší výjezd z zatáčky, slipstream, DRS-ko a loučíme se s Albonem. Svištíme masivně kupředu. Albon ale drží ještě stopu. A mám ho. Tady v té technické pasáži to bude především rozdíl. Oh, smyk. Piastriho. Nemá DRS-ko. Tady to nepůjde na brzdy ještě. Leclerc. Kousek před náma. Ale bacha, včetně mě tady může zbrzdit někde, protože budu zvyklý to projíždět nějak a on na těch starých bílých jinak. Drobně mi to sklouzlo. Teď to podebrat. Nepovedlo se, jak jsem chtěl, ale zkusím to tu poslat. Oh, ty vole, teď jsem zatáčel celým tělem to auto, abychom se nesrazili. A povedlo se to, to bylo na chlup. Mám ho. A pojďme na Leclerca. Pojďme se podívat na srovnání času. Už jsem bez baterie, no jenom 4 desetiny, ale to bylo těmi souboji. Teďka už budu mít zase volnou ruku. Norris první, Perez druhý, Ocon třetí. Dobrý, myslím, že už jsem jim ujal, že teď už mi to tam nějak nepošlo zpátky nebo něco, takže
Už opravdu se můžu zase jenom dívat dopředu. No, zatím to nebyl nějaký jakoby závod, který byste zapsal do dějin této sezóny nebo této kariéry. Jako nějaký super úžasný, roztrhalo se to. Odlišné strategie navíc byly nutné. Ale ta závěrečná stíhačka alespoň mě mega baví. Co mě nebaví, je vidět Norrise na první pozici. Protože by to mohlo už rozhodnout. Ricardo je na 6. daleko, hluboko, 16. mimo body. A Ocon tím, že je vysoko, tak každou příčku, kterou teď získám, tak tím můžeme limitovat tu ztrátu za Norrisovo první místo v poháru konstruktérů. Jsme v předposledním kole. Já tak tuším, ale už mám DRSko. Jsem chtěl říct, že mi možná jedno kolo bude chybět, ale vypadá to, že už díky DRSku se zakousnu a nepustím. Tam jsem měl obrovské štěstí při tom nájezdu do pitu, kdy tam jsem podle mě o milisekundy možná neschytal penalizaci a ubrzdil jsem to natěsno. Jen to nepřehnat, teďka si počkám. Dojet jsem ho dojel. Mám výhodu. Pojede mi to lépe, rychleji, bude mi to lépe držet. Na to musím myslet. A nebýt zvrklý. Navíc tady máme ještě rovinku a DRSko. Jdeme na to. Poslední kolo velké ceny Portugalska a dostávám se na 4. příčku. O vynucené dvouzastavkové strategii, kdy mě překvapila vysoké opotřebení červených pneumatik, které tady bylo drastické, ačkoliv teda trápilo asi jenom mě a ostatní ne. Teď nikde neprobrzdit, neudělat nějakou chybu a držet Leclerca za mnou, který se ale drží statečně. To už nemůže snad zvládnout. A je to tady. Bohužel máme hlášeno vítězství Norrise, našeho největšího rivala v boji o titul. A posledních pár zatáček už bych to měl zvládnout. Tak stíhací jízda se povedla. Nakonec to dopadlo dobře. Bude to 4. místo v cíli. Yes! Tak jsme z toho vytěžili asi nakonec, co se dalo. Jak jsem viděl v úvodu závodu, jak jsem zapl to opotřebení pneumatika, bylo 4. nebo 5. kolo a tam svítilo snad 56%. Jsem myslel, že se posedu. A už jsem myslel, že je konec. Ale dobré tempo. No i to, že to bylo roztrhané, mi v podstatě pomohlo trošku, protože jsem mohl jet a moc se tam nikde nezdržovat. No ale gratulace Norrisovi, ale neviděli jsme ještě cutscénu se slavením, takže podle mě ještě nemá matematicky titul jistý, i když se mu výrazně přiblížil. Dva závody před koncem a tahle mašinka může být tou vítěznou. I v poháru konstruktérů také. Na bedně tedy ještě Perez a Ocon. 3., 4. místo, takže to je, počkat, 25, 18, 15, 12, že? Takže my máme 27 bodů, nepletuli se, a Norris 25. Takže v poháru konstruktérů ukrojíme Lehounce. Další skvělý výkon od Norrise a jak on vydržel 13 kol na červených pneumatikách, kdy mě už chcípali po snad 5 kolech a už jsem se tam potom kroutil a klouzalo to a musel jsem se jí zbavit.
smekám. Jako, dámy a pánové, být to v realitě, tak už myslím, že by některé týmy podávaly nějaké protesty na McLaren. A snažili by se ani vyšetřit někdo. Protože to, co s těma pneumatikama dokáže v podstatě snad jenom Norris, je neuvěřitelné. Takže asi tam pošlem taky nějaký protest na FIA, ať to tam zkusí ověřit. Kdyby náhodou tam něco špatného bylo, tak jak v realitě, jeden na druhého. Něco hledají, každičkým způsob, jak uškodit druhému týmu a pomoci sobě. Tady finální výsledky s dvouzastavkovou strategií. V pohodě nejrychlejší kolo. Verstappen z 19. místa 8. Hamilton na bodech, Cunodák taky. Stroll málem blízko bodům. Pro nás třetí, čtvrté. A pozor, vlastně ještě bod za nejrychlejší kolo, takže prd 27, ale 28 bodů máme. Tady vidíte zbytek a závod nedokončil pouze Valtteri Bottas. Šumy po dobrém startu, bohužel nakonec postupný propad na 13. příčku. No a pojďme se podívat. bodů má Norris náskok. Ve hře je dva závody před koncem 52 bodů, jestli počítám správně, 50 za dvě výhry plus dvě nejrychlejší kola, 52. Takže pokud Norris ani jednou nedokončí zbývající závody a já vše vyhraju, tak ještě mám šanci. Matematicky tady tam ještě ta příležitost je, ale už to vypadá, že to Norrisovi asi nikdo nevezme. Za mnou tedy Bottas, Ocon, Perez, Russell, Ricardo, Verstappen, Hamilton, Leclerc uzavírá top 10 a za nimi potom Albon. Piastri se dostal před Gaslyho. A tady vidíte zbytek v poháru konstruktérů. Se ten rozdíl zase zmenšil. 18 bodíků. Tohle bude drsné ještě. 333 bodů Red Bull, 313 Mercedes, Audi 5, 6 Ferrari, 99 má BMW Williams. Tak dámy a pánové, to bychom měli. Velká cena Portugalska je za námi. Děkuji vám za pozornost. Blíží se nám poslední dva závody. Vy nezapomeňte hlasovat dole v anketě o tom, jaké tratě nechcete v příští sezóně. Protože tak jako na tuto sezónu, i na příští sezónu je možnost uspořádat ten závodní kalendář, protože ve hře je více tratí, než kolik je maximum, které můžete zvolit. Takže si můžeme na každou sezónu udělat nějaké drobné změny, některé tratě přidat, některé odebrat, ať se nám to osvěží. Takže můžete hlasovat, které tratě vás třeba baví nejméně, které byste nechtěli, které byste chtěli naopak. Je to na vás. Hlasujte a já už mlčím. Loučím se, díky vám všem za pozornost, za lajky, za komentáře. Mějte se krásně a příště zase na viděnou. Naslyšenou.